Na řadě jsou aktuality z KTK. Dnes vyhlásíme soutěž o lístky na koncert Michala Davida. Také vás čekají informace o ukončení kanálu Universal Channel a o připravovaných změnách pro klienty KTK, k nímž patří mimo jiné i cenová úprava. Dnes můžete zkusit štěstí v nové soutěži. Hrajeme o 10 vstupenek na koncert Michala Davida, který se bude konat v sobotu 11. června od 20 hodin v Kozlovicích v areálu na koupališti. Součástí koncertu bude sbírka na podporu malé kopřivnické handicapované tanečnice Karolinky Dejové. Hrajeme tedy o 5 dvojic lístků a do slosování budou zařazeni všichni, kteří správně odpoví na otázku, která zní, jaké je rodné jméno Michala Davida. Za A. František Moravec, za B. Vladimír Štancl, za C. Josef Faltýnek. Odpovědi nám zasílejte ve tvaru vaše jméno, mezera a odpověď A nebo B nebo C prostřednictvím SMS na telefonní číslo 774 599 474 nebo e-mailem na adresu studio@ktk.cz. Uzávěrka je ve středu 25. května ve 12 hodin. Pojďme dál. Z nabídek kabelových a satelitních operátorů v České republice a na Slovensku zmizí v horizontu necelých 2 měsíců tematický kanál Universal Channel. Tato placená televize v České republice a na Slovensku končí. Historie značky sahá v obou zemích bývalé federace prakticky až do 90. let minulého století. Universal Channel bude šířen v placených službách do 30. června. Poté bude jeho distribuce ukončena. Provozovatel programu vsadí v obou zemích na lifestyleovou stanici Entertainment, která se stane její novou vlajkovou lodí. Koukáme na vaše rty a jsou obrovské. Zbožňuji pozornost. A ještě připomínám, že příští týden přinese kopřivnický magazín informace o připravovaných změnách. Novinky se dozvíte v besedě, kdy hostem ve studiu bude jednatel KTK Jan Pitner. O čem se bude mluvit? O nových programech, o plánovaných změnách v pozemním vysílání, o srpnovém navýšení poplatku a o rozšiřování optické sítě. Takže pokud chcete být v obraze, nenechte si ujít následující vydání kopřivnického magazínu s premiérou 27. května.